Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Pán prstenů, bitva o Středozem 2. Minule jsme dokončili kampaň za dobro, no a jak už jsem minule nastínil, tak se vrhneme na kampaň za zlo. Tu máme tady Evil Campaign, můžeme si zase vybrat klasicky tři obtížnosti, takže vybereme si těžkou. No a asi bude zase nějaký úvodní filmeček nebo cutscenka, která nás uvede do děje. Final years of the Third Age. Middle-earth stands on the brink of destruction. The free peoples are under threat from Sauron, the Lord of the Rings, who prepares his vast armies for war. At this late hour, the leaders of elves, dwarves, and men come together at the Council of Elrond to decide their next move. After the fellowship is assembled and heads south to destroy the source of Sauron's power, the remaining leaders prepare for the Dark Lord's assault upon the northern lands. The elven and dwarven races have always had little trust for each other, but now they must unite and fight a common enemy. Tak, tady už můžeme vidět armádu Mordoru, očividně. The Dark Lord Sauron's influence spreads far across the lands of Middle-earth. Goblins descend from the Misty Mountains. A vast army flows from Dol Guldur, his evil fortress in Mirkwood. The war in the north begins in Lorien, where the host from Dol Guldur intends to crush the elves who have long lived in their nearby enchanted forest. The raid upon Lorien has long been in the waiting. The elves have tricked and cursed our forces in these parts. Today, that will end. We must build an army before we... No, takže tady to vypadá, že my budeme útočit na Lorien, tedy za zlo. Já jsem si původně myslel, že to je Witch King, ale to, co tam bylo je na tom obrázku, jak jsem říkal, že je to armáda Mordoru, tak to byly ústa Sauronova, které už můžeme teda vidět, což by měl být tedy nějaký Dunadan, který se přidal k Sauronovi. Každopádně, není to přízrak jako na Zgulové, měl by to být vložen jako akorát zkažený člověk v zásadě. Tady je teda udělaný, že je očividně silnější, ale to je jedno. Tady máme klasicky buildry, klasicky nějakou budovu, tohle bude klasicky těžit suroviny, takže je to v zásadě asi podobný. Koukám, že toho teda moc stavět nemůžem, tak jestli to je máme omezený z důvodu toho, že je takový výuka. Tady můžeme dělat nějaké goblinní jednotky, takže uděláme jednu a jednu, by snad mělo stačit. Jo, ono to vypadá, že nás to zase jakoby vyučuje, že prostě ta kampaň funguje stejně jako ta za dobro, že prostě na začátku mít takové výukové úrovně a pak, že se teprve dostaneme k nějakým těm plnohodnotným, kde to bude těžší. Teď je fakt prostě taková pohodička, takže to s tím necháme stavět. Dvě kasárny si myslím, že musí stačit.
Uděláme tady nějaké základní válečníky na blízko, na dálku. Oni asi budou pěkně k ničemu, ale co se dá dělat? Můžeme si samozřejmě vybrat nějakou power tady. Uvidíme, co tady vlastně je k dispozici. Tady potom máme samonutí Balroga, samonutí Draka, ohnivý déšť a Dragon Strike. Potom různé další věci tady. Na začátku můžeme samonout netopíry. Nebo buffnout jednotku. Tady můžeme samonout Wildman, ale to je s ním bloknutý, takže to asi až pro nějakou další úroveň. Tainted Land. Oh, dvojnásobná zbroj pro spojenecké jednotky není vůbec špatná. A že všechny killy dávají extra suroviny navíc a je to pasivka, tak to nemusí být vůbec špatný, sice nás to nějak nenabustí, ale budou nám prostě víc přibývat suroviny, což je asi fajn. My zatím nemůžeme stavit žádnou jinou budovu než tuhle, tak já nevím, co po mě úplně ta hra chce. Jo, máme vyrobit dvě goblinní hordy. Což teda asi máme, protože jsem dal všechno obojí vyrábět po dvou. Tak, a oni po nás chtěli, abychom dělali další tady ty tunely, takže konečně můžeme dělat něco, co nám bude získat suroviny. Což je určitě pěkný. Takže rovnou začneme tady stavět, kde to jde. Jak jsou ty kroužky červený, jak je to docela pěkný, že to dobře vidět. Na tom zeleným lesním podrostu, což jak jsme hráli za ty hodný, tak tam to bylo myslím zelený, nebo modrý, nevím. Ale bylo to zkrátka méně výrazné. Ale to asi jedno. Tak, tady mám nějaký pěšáky, nějaký lučišníky. Tady asi to nechce nic extra, prostě doděláme ještě jedny pěšáky, ještě jedny lučišníky a půjdeme někam dopředu. Vojáků máme dost, pak tu máme tady ty tři jezdce. Už to taky asi hodí, jízda je vždycky fajn. Dobrý, můžeme dělat další. Je ok, takže můžeme nějak chodit skrz tohle, můžeme vlít do toho. Ale jak pak jako určím, kde vylezu, to už mi není úplně jasný. Jo, takhle to vyleze přímo tady znova. Evacuate, evacuate all. Jo, jasně, asi potom můžu vybrat jakýkoliv a z toho je nechat vylézt ven. Wow, jo, to je docela zajímavý, no. To u těch trpaslíků asi fungovalo podobně, já jsem tam nikdy nevyužil. Jsem to nějak jako nepotřeboval. Ale můžete takhle prolízat skrz ty díry a tím se někam jako portnout. Nevím, zatím mi nepřijde nějak, že bychom to potřebovali využívat, ale třeba jo. Tak zatím můžeme stavit další tady věc, kde můžeme dělat nějaké další větší jednotky, což se určitě bude hodit. Jediný problém je v tom, že bychom teda zaplnili populaci, takže já už toho moc víc neudělám. To možná byla chyba, protože nás budou jako v té výuce tlačit do toho, abychom udělali nějakého dalšího vojáka, speciálního, lepšího. My už na to nemáme populaci, ale... Ano, to nebude zase tak vadit, protože my si necháme něco zabít a pak to postavíme. Já teda doufám, že se tudy dá někam jít, jo. Takže jdeme útočit, zjistíme, co tam proti nám stojí. Máme tady hromadu vojáků, sice naši vojáci docela špatní, ale i hodně, takže... Asi pohoda. Wow, a tady máme proti nám elfíky. Takže klasický attack move, no a jedeme na ně, není tu moc to řešit. Nebo oni jsou tady za náma, aha. Takže tady naši vojáci bojují trošičku bez posil. Je tam nějaký hrdina, zdá se, co to je zač? Ah, Haldir, chudák, asi dlouho nevydrží. Tak, naši Nazgûle už tady rozjíždějí to, ale koukám, že tady... Ten Nazgûl to schytává, oni ho se hodně zacílovali, nebo nevím, ale takhle moc by umírat rozhodně neměl. Nakonec teda neumřel. Oni ty hrdinové jsou asi slabší než ti hrdinové, co jsme měli třeba minule. Jo, to nám moc vojáku nezbylo, koukám.
nebo zbyl nám lučišníci a hrdinové, zabili nám skoro všechno na blízko. A pozor, nás zautočí elfové, já jak jsem se tady utočil, jak jsem se to vůbec nevšiml. Tak a máme tady zničit nějaký hlavní palác v tom Lorienu. Což samozřejmě za chvíli se o to pokusíme, ale nejdřív tady musíme ubránit. Postavili jsme tady někde tu nový baráček, kde můžeme dělat cave trolly, což je skvělá, dobrá jednotka, takže... do těch se pustíme, klidně uděláme ještě jednu tuhle věc. A zároveň klidně uděláme další těžařský věcičky, tady máme víc surek. Tak, ubráněno. Budu chtít asi i další jednotku pěchoty, protože ta nám dost oslabila, takže dělat ještě jedny. Goblin Warriory, oni nezabírají moc command pointů, protože jsou úplně špatný, takže to je ideál. A ještě jednoho toho zlobříka, nebo trolíka, nebo co to je zač. A co to máme tady? Můžu aktivovat, jo, to je prostě aktivovatelný, to není přepínací, jasně. Tak, oni nám tady říkají, že můžeme k té fortě stavit nějaké defenzivní upgrady navíc. To je asi docela jasný. A nevím moc, jak bychom to tady a proč bychom to tady vůbec potřebovali využívat, ale můžeme tady něco postavit, jen tak, jako aby se neřeklo. Jsem to tady nějak nakombinoval, nějaký věže, nějaký pavoučky. To už je fuk. Akorát jediný problém je, že jak vidím tu červenou na té mapě, tak si myslím, že jsou to nepřátelé. No nepřátelé jsou teď modří. Wow, oni to mají Galadriel. Oh. Takže tady máme samotnou Galadriel, no a to je docela zajímavý, popravdě řečeno. Jsem úplně nečekal. Bude asi dost silná. Můžeme si tady zatím vylepšit ty výrobny, to nám asi může pomoct. No a jdeme dopředu, moc to sice nemáme, ale ono toho mít víc nemůžeme, protože nemám víc populace, takže uvidíme, jak to dopadne. Dobře, těch je tady hodně. Tady je nějaký zlobr uvězněný. Nebo co to je? To by nějaký z těch trolů zkrátka, my ho tady můžeme zachránit nějak. No skvělý, a je náš, takže máme tady nějaký troubu, já nevím, jestli má friendly fire. Doufám, že ne. Jestli to, tak nám akorát rozseká naše vojáky, ale uvidíme, ještě jako můžeme připnout, aby bojoval nablízko. Oni tam říkali, že jsme nějakých upgradech. Ale nemůžeme zatím dělat kovárnu, tak nevím, co tam s těma upgradama po nás chtěli, já jsem to úplně nevnímal, jak jsem tady bojoval. To dům je to dům, no tak šup do něj, aspoň zjistíme, jestli ten friendly fire. No takhle ne, ale pozor na to. Několik nepřátelských jednotek a sejmeme toho Haldira, máme tady ty jezdce, tak ať se o ně postaraj. To jde dělat tenhle trouba, ať střílí těch lučišníků. Nemáme tu žádný spely, pokud se nepletu. Jo, můžeme si přepnout, tam je Nazgulové bojovali jako pěšáci, ale to je asi zbytečný. My nemáme jinou jízdu, takže toho využijem, že prostě máme tady aspoň něco. Haldir asi umřel. A vidíme, že to má friendly fire, protože mi to tam rozstřílelo. Nebo sestřílelo toho trola, no, tak to přepneme na blízko, jestli to je na blízko dobrý. No s tím problém nemám, je to dost velký, tak by to snad mělo být i dost dobrý. Nevýhoda je, že to asi docela pomalý. To je taky jako nepříjemný trošku, že tady není žádný heal, pokud se nepletu, jako byl třeba u toho dobra, kde jsme si mohli postupně healovat jednotky, jak to tady úplně nevidím. Přemýšlím, jestli bude lepší tohle nebo tohle, tohle zdvojnásobení armoru je fajn. Otázkou je, co z toho je větší. Zkusíme tohle.
Jo, já jsem to vyresetoval místo toho, abych to vyakceptoval, moje chyba. No, nemá to zase tak velký rádius, ale asi stačí. Já koukám, že máme dost populace, my jsme nevyužili všechno zdaleka, nevím proč. Ale tak rozhodně teda doděláme další tyhle ty velký troly. Jsme tam s útěšníkama, těch hodně. Ty trolle má nějakých 60 populace dohromady. Že u těm zbyde ještě místo na nějaký ty gobliny. Otázka, jestli ty gobliny vůbec chcem, protože oni nám všichni vždycky umřeli. Oni jsou fakt extrémně špatný, takže můžeme místo toho radši udělat ještě další ty zlobry. Nebo troly teda. Tak, fakt máme naše vojáky, se tady motají okolo, můžeme se jim mrknout dolů, sice máme jít nahoru, ale tak tady dole může být jak něco zajímavého, takže to nejdřív tady pěkně zčeknem. No a přesně tady něco taky bylo, takže to jdeme rychle sejmout. Jo, jsem někde zapomněl ty nazguly. Nevadí, oni sem rychle dojdou a ty trolové bys měl udělat velmi krátký proces, snad. Nevím, jestli nám tady nezabili hodit lučišníků, možná jo? Tak doděláme další lučišníky. Pošleme sem ty troly. Jo, skvělý, my tu máme dalšího obra, kterého jsme si tady mohli osvobodit, tak to se velmi hodí. Sice teda už se asi nic nevyrobí, protože došla všude populace. Ale to nevadí. Tak přepneme ho taky nablízko, ať nám tady nezabíjí vojáky. On je to samozřejmě asi špatný, my bychom ho měli chtít na dálku a rozstřelit jim třeba lutišníky, budovy a takové věci, ale... Máme stejně věcí nablízko docela málo, takže ono se to hodí. Tady už běží ti další trolové, co vlastně můžou dělat? Můžeme si tady vzít strom jako zbraň. Což asi může být docela dobrý. Akorát teda se mi to musí podařit nakliknout, jo, už to mám, takže má takovýhle klacík. Jestli tady ještě nějaký další stromeček někde, nevidím ho, jo, on se ho sebere sám, aha. Já myslím, že to musím já ručně nachytit a ono asi není potřeba. Tyhle velký si asi neumí vzít strom, předpokládám. Tak, jdeme na ně. Vojáků máme dost, oni pokud nemají kopiníky, hodně lučišníků, tak nám nemají ty troly moc jak zabít. Tamhle už vidíme nepřátelé, takže tady počkáme chvíli, nebudeme tam chodit. Protože si tam chce naházet ty buffy, že tady máme. Ideálně to teda hodit na všechny ty jednotky. No. Víc už to asi nevytáhnem. Tak, útok. Tady už je zase ten Haldir. Nevím, jestli se oživil, nebo jestli ho tmavři tím nezabili, nebo co. Tak na Zgulové to tady trošičku schytali, ale zatím v pohodě. Do těch lučišníků hlavně rychle. So, is this Celeborn and his elf witch leading their people in their dramatic finale? Jsem samozřejmě Celeborn společně s tou Galadriel, ale to nás teď zase tak nemusí zajímat, mě tady spíš zajímá, co se tady kde děje, náš Nazgul tady skoro umřel. Au, a jeden dokonce umřel. Počkej, máme zabít Galadriela Celeborna, tak to asi nebude úplně mít lorovej základ tohleto. Nebo jako jasně, jasný, že to je z velké části fanfikce, ale myslel jsem, že tam bude aspoň část jakože lorově založená, nebo možná nějaká malá část, jo, ale... Jestli tady zabijeme Galadriela Celeborna, tak asi úplně ne. Aha, tak ona zdrhla, ta Galadriel. Tak toto vyřešili docela pěkně. Jenže tady, co to je, Celeborn? No, jestli to bylo, tak jsme sejmuli, na druhou stranu nám tady umřeli další věci, ještě ústa Sauronova. Tak, kilněte, no šup šup, hoši.
Omám se, že přijme o zbytek těch Nazgulů, ale se nedá nic dělat. Tak, jdeme ničit ty budovy. Tak, umřel další Nazgul. Se dá dělat, jo, vidíme, že oni ani střílejí z té hlavní budovy. Vidíte, že tam umře za chvíli taky. Ta hlavní budova je totální masakr pro ty hrdiny. Prostě nám tady to vystřílelo všechny, nešlo nic moc dělat. Škoda, ale tak jako, jak říkám, moc s tím nenaděláme. Budeme se shromažďovat tady ty nový Nazguly. Můžeme vidět, že ještě tady jsme mohli zachránit jednoho toho velkého trola, nebo co to je zač. A na všechno umřelo? Na všechno ne, ale hodně toho umřelo. Přepneme si na útok na dálku. A rozstříme tady ten palác na dálku. Tady toho pošleme, až zachrání toho svého kámoše tamhle, to by mohl zvládnout. Společně s lučišníkama, který jsou nám tady stejně úplně k ničemu. Tak, vrací se nám Nazgulové, kteří mě teda svojí silou možná trošku zklamali, teď ty idioti se mlátí mezi sebou, to je teda skvělý. No ale přesně jak jsem čekal, jak to dopadlo velmi dobře. Na rozdíl od toho samotného útoku, který zase tak zajímavě nedopadlo. No, tady oni mají lučišníky, já jsem si toho nevšiml, ty byly asi schovaní, nebo nevím. Každopádně jsem je neviděl, takže nám tam ten troll umře. Ale máme lučišníků víc, takže bychom je možná mohli přestřílet. Ale ty jsou asi zase lepší, nevím. Jak si nechce střílet těm našim, nevím, co tam předváděli. Každopádně jsme asi vyhráli, protože jsme zničili tu hlavní budovu Lorienu. Sauron's dominion over Middle-earth draws near. Of Lorien have been driven from their enchanted forest. The tide of darkness from Dol Guldur will now spread to all of the northern lands. Okay, tak jsme vyplnili Lorien. Galadriel tady utekla. Patovala, že Celeborn tady umřel, což si myslím, že není úplně založené na originálním loru. A zároveň si vůbec nejsem jistý, jestli Lorien byl pod útokem, i když možná, že jo, ale ne asi tak, že byl zničený, ale nevím. Tady si fakt nejsem jistý. Tohle si teď úplně nevybavuju, tady tu část středozemské historie. Každopádně první úroveň tady za námi. A příště nás budou čekat šedé přístavy, kde jsme hráli i vlastně za dobro. Takže teď budeme tam hrát zase za opačnou stranu, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Pro dnešek každopádně všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště zase dorazíte na pokračování, zároveň budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo popřípadě ten odběr, no a do příště, ahoj.